Dobrý večer. Makedonská metropole Skopje ještě nikdy v historii nehostila tak důležitý a celým světem sledovaný fotbalový zápas, jako je dnešní souboj o super pohár UEFA. Od roku 1972 se v něm utkávají vítězové dvou nejslavnějších evropských klubových soutěží, což do dnešního souboje nominovalo, jak všichni dobře víte, Real Madrid a Manchester United. K nám do studia Fotbal na Kavčí hory dnes přišli a zavítali Erich Brabec, náš tradiční spolupracovník. Ahoj, dobrý večer. Hezký večer. Vítěz Ligy mistrů z roku 2005 a vicemistr Evropy z roku 96 Vladimír Šmicer. Dobrý večer. Dobrý večer. A nová tvář Lukáš Práža, mladý muž, který vydává internetový časopis Fotbal netradičně. Specializuje se na špičkové týmy a napsal třeba knížku o José Mourinhovi. Vítej i ty, Lukáši. Dobrý večer. Pánové, doufám, že si to všichni společně s diváky užijeme, že uvidíme atraktivní zápas a na úvod není od věci připomenout si vítězné finále z Ligy mistrů ročníku 2017. Takhle vypadá prozatímní bilance Realu Madrid Super poháru. Z toho je vidno, že první dvě účasti mu nevyšly, tehdy odešel poražený, ale teď má naopak šanci obhájit prvenství z loňského ročníku, což by se povedlo v historii. Teprve po třetí dokázal to AC Milan a úplně v úvodu téhle soutěže Ajax Amsterdam. Ale my půjdeme teď k Realu Madrid. Erichu, Real má za sebou skvělou sezónu v Lize mistrů. On prohrál jeden jediný zápas v celé soutěži. Mimo jiné musel ve vyřazovací části přejít přes Bayern Mnichov, Atletico Madrid, ve finále dal Juventusu Turín, který měl do té doby nálepku jednoho z nejlépe bránících týmů Evropy, 4 góly, takže dominance naprosto jasná, asi zasloužený triumf. A co se týče Ligy mistrů, tak určitě Real se prezentoval velmi kvalitní hrou a v těch finálních zápasech ho podržel Cristiano Ronaldo, který vstřelil velký počet branek, které byly hodně důležité. Samozřejmě vyřadit Atletico i Bayern na cestě za obhajovou toho titulu je hodně dobře a sám se zvědaví dneska, co můžeme očekávat od Realu. Vláďo, on už to nakousl trošku Erich. Realu zase v ten správný moment zafungoval faktor CR7. On nadělil Cristiano Ronaldo hat-trick ve čtvrtfinále Bayernu, pak v semifinále zopakoval to též proti Atletico Madrid a na finále si schoval pro změnu 2 góly. Je to stále neuvěřitelná světová extra třída. Je, rozhodně, to je prostě neuvěřitelný hráč, který těch gólů dává strašně moc a ten ročník vlastně minulý se mu pomohl v těch nejdůležitějších zápasech. Nejenom, že dali jeden, dva, dali hat-tricky, takže znamená, že ukazuje tu svou kvalitu. Je mu 32 let, ale myslím, že ještě zre jako víno, že udržuje se neuvěřitelný fyzický kondici a prostě dává góly. Ty můžeš srovnávat, myslíš si, že se na téhle úrovni může udržet ještě nějakou tu sezonu, nebo už to půjde pomalu dolů? Já myslím, že když víme, jak na sobě pracuje, jak má to tělo, jak je připravený na ty utkání, tak si myslím, že minimálně rok, dva ještě na této úrovni se může udržet. Když se mu vyhnul samozřejmě zranění, ale on dělá všechno pro to, jak se připravuje na ty utkání a je pevný, tak si myslím, že má šanci se udržet na této úrovni. Lukáši, ty sleduješ velmi pečlivě špičkové evropské týmy. Je z tvého pohledu nějaký rozdíl mezi Reálem, který vyhrál Ligu mistrů v roce 2017 a mezi tím týmem, který to dokázal o rok předtím a měl stejného trenéra Zidana? Já si myslím, že ty týmy jsou hodně podobný. Není tam žádný velký rozdíl. Maximálně je celý tým adaptovanější na taktický systém Zidana, víc ho chápou. To si myslím, že tenhle Reál byl ještě lepší než ten o rok dřív. Takže podle tebe Reálu prospělo i to, že zůstala ta kostra těch nejdůležitějších hráčů pohromadě a že těch změn bylo minimum. Přesně tak, neudělali žádný bláznivý přestupy, ale zachovali stejný kádr a jenom postavili na těch hráčích, kteří už získali jeden úspěch. Co se týče Manchester United, tak ten zakončil svou vítěznou pouť soutěží s názvem Evropská liga a na stadionu ve Stockholmu. Teď si můžeme společně prohlédnout dosavadní bilanci Manchester United v soutěži, která nás dnes večer čeká. Manchester dokázal vítězit zatím jedinkrát v roce 1991. Porazil Červenou zvezdu Bělehrad jediným golem 1-0 v roce 2008, když přitom byl i Cristiano Ronaldo, podlehl Zenitu Petrohrad tehdy 1-2. Erichu, když bychom chtěli porovnávat, což je samozřejmě složité, cestu Manchester United za prvenstvím ve srovnání s Reálem, tak ta dominance rozhodně taková nebyla. Namátkou si vybavím odvetu semifinále se Celtou Vigo, kdy měli Španělé v posledních vteřinách nastaveného času gólovou šanci. Přesně tak. Manchester tou soutěží, a nejenom tou soutěží, ale svým ročníkem,
se protrápil a to, že se kvalifikoval do Ligy mistrů, je víceméně zázrak a samozřejmě, že Mourinho je rád, že bude hrát ty velké zápasy, na které je zvyklý. A ta Celta Vigo opravdu byla blízko k tomu, aby Manchester vyřadila. Nicméně pro český fotbal bylo dobře, že Manchester se dostal do finále, vyhrál ho. Zlíně by mohli vyprávět. A Zlín tím pádem se dostal až do skupiny Evropské ligy. Vláďo, mnoho fanoušků i expertů, když hodnotilo výkony Manchester United, herní projev v loňském ročníku Evropské ligy, tak ho nazývali pragmatickým, někdy i nudným. Jaký je tvůj pohled na věc? Jak ty jsi to viděl v podání Manchester United v loni? No, já bych s nima souhlasil, mně se ten herní projev Manchester United pod Mourinho moc nelíbil. Ani v evropském poháru, ani v Premier League. Hrál hodně utkání na jeden gól, prostě ta obrana převyšovala ty ofenzivní možnosti toho týmu a já si myslím, že měl spoustu talentů vepředu, ale ta kombinační hra směrem dopředu se mi vůbec nedařila. Mám utkání vyhráli s přehledem, aby vyhráli 3-4-0, aby bavili diváky. Na to ono byli... to bylo vždycky docela charakteristické pro José Mourinho. Je to tak, no, Mourinho takhle způsobem vyhrával v Chelsea a vlastně snažil se to hrát i v Real Madrid a tam narazil. Myslím, že tam narazil a proto z Realu odešel a Real se to vyplatilo. Je vidět, že pod Zidanem ten fotbal je o něčem jiný úplně. Lukáši, Manchester United sice vyhrál Evropskou ligu, ale v Premier League skončil v úhozovkách a šestý. Myslíš si, že to byl strop pro tehle tým, který první rok vedl Special One, José Mourinho? Asi strop úplně ne, ale Mourinho na konci sezóny se musel podle mýho názoru rozhodnout, jestli půjde zkusit čtvrtý místo v Premier League a nebo půjde po evropském poháru. No a z mýho pohledu, vzhledem k tomu, kolik tam bylo zranění, tak udělal dobře, že šel po té evropské lize, protože měl mnohem těžší los na konci Premier League, takže bylo nemožný, ale hodně náročný dostat se do top 4 a v evropské lize nejsou tak silní soupeři, takže si myslím, že udělal dobře, ale strop to určitě nebyl, určitě mohli udělat víc. Takže od něj čekáš v letošní sezóně, myslím tím od Manchester United ve spojení s Mourinhem v Premier League rozhodně víc. 100%, především po těch posilách, který přesně zapadají do koncepce, tak čekám mnohem víc. V lednu roku 2016 usadl na lavičku Realu Madrid jako hlavní trenér Zinedine Zidane a stal se rázem symbolem úspěchu. Richo, ty jsi jediný z nás, co tady jsme, aktivní trenér, vládně mě poopravil, že on byl asistentem ve Slavii, že taky... Překladatele spíš než asistentem. Člověk, který ví, o čem je trenérské řemeslo. V čem podle tebe, Richo, tkví kouzlo úspěchu Ericha Zinedina Zidana? To nemůže být samo sebou, zatím musí něco být. Tak Zinedine Zidane byl obrovská superstar, už jako fotbalista. Samozřejmě, že když přijde do kabiny Zinedine Zidane, tak ty hráči ho respektují daleko více, než když tam přijde jakýkoliv jiný trenér. A to si myslím, že je pro něj obrovskou devízou. A samozřejmě v těch interview, kterých se vyjadřuje, tak je z něj cítit i pokora vůči ostatním soupeřům, vůči ostatním kolegům trenérům. A to si myslím, že ve spojení právě s tou jeho osobností z něj dělá kvalitního trenéra i přesto, že je hodně krátkou dobu. Ale musí k tomu všemu ovládat dobře trenérské řemeslo. Ale on má obrovskou výhodu, že si prošel ty velký kluby, ty velký zápasy a toho posouvá dál a právě proto ti hráči ho naslouchají a pomáhají mu podle mě i na tom hřišti. A je to vidět, že ten Real je opravdu jiný, než byl pod Mourinhem nebo pod Ancelottim. Ti hráči ví, co mají hrát a jak bylo už řečeno, oni se za ten rok zlepšili. V těch dovednostech, které jim určitě Zidane určuje, nebo tu taktickou stránku, kterou po nich chce, tak se posunuli zase někam dál. A teď už tam bude třetí rok, takže se zdá, že by mohli být ještě lepší. A zase žádné výrazné změny v kádru, k tomu se dostaneme, Vláďo. Pro tebe je to generační souputník, pro tebe je to soupeř třeba z mistrovství Evropy 96. Překvapilo tě, jak rychle se stal úspěšným trenérem na té úplně nejvyšší úrovni a když sleduješ Real, vidíš tam něco z toho, čím on byl proslavený jako hráč? Já myslím, že do těch hráčů dostal takovou tu víru ve vlastní schopnosti, jakoby myslím si, že on byl vítěz, takový přirozený lídr a on to do toho týmu umí dostat, že ty hráči se jakoby ještě i před ním chtějí ukázat, že jsou dobrý fotbalisti, že ho nechtějí zklamat jako trenéra
a možná tomu pomohlo, určitě mu pomohlo, že má takový přirozený respekt a on byl vůči osobnost na hřišti, když hrál a myslím, že to automaticky se to přeneslo do té kabiny, jako, jo, že on v té situaci tím lídrem byl prostě 20 let a to jestli jako je trenérem, on má výhodu, že trenér Real Madrid, který si může koupit nejlepší hráče na světě, to je jedna jeho velká výhoda. Ale za ní se to zatím neděje, že by přiváděli velké hvězdy za obrovské peníze. To ne, ale on ten tým měl v podstatě pohromadě, ale prostě potřeboval dostat ten tým do takový ten zápal do té hry a dobře zabudoval toho Casemira a prostě jakýkoliv krok udělá. Myslím, že Iska jako dobře vedl, zkoušel zapracovat. Zatím nechybuje. Chame se Rodriguez, který se tam prostě tak odešel, ale prostě nahradil ho zase mladýma. Takže on myslím, že to dobře i doplňuje a dobře si umí poradit s tím přetlakem těch hráčů, že udržuje všechny spokojený, protože se umí vžít do té situace těch hráčů a ví, jak si má mluvit, asi ta komunikace. Já jsem si nikdy v kabině nebyl, že by jsem věděl, jaký je potom jako samozřejmě mimo. Když si hrál za stejný klub Gironem Bordeaux, ale o něco později. Hrál jsem proti němu, ale to je samozřejmě jako soupeř, tak je bylo vidět, že zase jak něco naučil od nás, že jsme proti němu hráli, že něco pokoukal. Ale ne, byl to fantastický hráč a přeju mu to, aby se mu vydařilo. Lukáši, já už jsem v úvodu prozradil, že ty si napsal celou knihu o José Mourinhovi, kde mapuješ jeho kompletní trenérskou kariéru, včetně taktických posunů a variant. Jak se z tvého pohledu změnil od té doby, kdy vyhrál Sportem Ligu mistrů v roce 2004 a čekáš od něj další nějaký trenérský progres, když už toho má tolik za sebou? Ještě on se změnil, je teď, když byl v Portu, tak byl hodně zaměřený na jeden styl. Chtěl hrát jenom defenzivně, ale teďka v United už je trošku jiný, otevřenější novým nápadům. A i když v minulý sezóně třeba United nedávali tolik gólů, tak bylo tam spoustu zápasů, ve kterých si vytvořili několik šancí a nevím teďka, kolikrát přesně byl hráč zápasu, brankář, hostí. Takže on je teďka trošku jiný a zároveň bude i experimentovat s rozestavením. Takže určitě je to jiný trenér, než byl tehdy v Portu. A myslíš si, že s ním do Manchester United přišly ty úspěchy, na které Manchester čeká po odchodu séra Alexe Fergusona, že je to ten správný člověk, protože si tam vylámal zuby Van Gaal a někteří další? Určitě je to trenér, kterýmu věřím, že dokáže udělat Manchesteru podle mě i velký úspěch. Nechci ho srovnávat s Fergusonem, ale určitě je to trenér, který momentálně asi nejlepší možný pro United. Vláďo Erichu, proč se podle vás Mourinho nedokázal prosadit tak výrazně s Realem Madrid, kde trénoval 3 roky v Lize mistrů, na rozdíl třeba od Zinedina Zidana? Bylo to podle vás hlavně proto, že měl tehdy veřejně propíranou kontroverzi s klíčovými hráči Realu v čele s kapitánem a ikonickým golmanem Casillasem? No, rozhodně to nepomůže. Rozhodně to nepomůže. Jakmile se hádáte s nějakým hráčem a navíc takovou ikonou nebo legendou, tak ty vztahy úplně nemůžou být ideální. To se třeba Zidanemu právě tohleto nestalo a proto možná i to jsou ty detaily, které chybí potom k tomu, aby vyhrával ten titul. Který rozhodujou. Přesně no. Tak. Možná i to, co zmínil v předešlém příspěvku Láďa. Mourinho i Lukáš vlastně to nastínil. Je spíš defenzivní trenér, nebo byl. A Real nechce bránit. Real chce střílet góly, chce bavit lidi a třeba právě to mohl být jeden z těch detailů, který mu uškodil v Realu. A třeba dneska, když jsem si přečet, Marcelo prohlásí, že za Mourinha bojovali o tituly a se Zidanem je vyhrávají, tak to taky něco nasvědčuje. Přitom oni vyhráli La Ligu pod Mourinhem, ale Ligu mistrů nikdy. Přesně tak. Ale o něčem to vypovídá zase, že jo? Vláďo, co říkáš, ty jako bývalý ofenzivní hráč v tomu, že se Real poměrně bezbolestně zbavil talentovaných perspektivních borců, jakými jsou určitě Morata, James, Rodriguez a doplnil kádr vyloženě z vlastních španělských zdrojů hráči kolem 21 let? Tak samozřejmě jsem to sledoval, já myslím, že Morata dostal nějakou šanci a on se vrátil vlastně z Juventusu do Realu a myslím, že od něj čekali trošičku víc. Myslím si, že kdyby v něm cítili ten potenciál, tak by se ho nezbavili, ale dostali dobrou nabídku a prodali ho a oni mají na lavici Asensia, který je fantastický, hrál za Španělsko na 20 a myslím, že prostě budou radši dávat šanci jemu a proto si dovolili pustit Moratu. Asi myslím, že prostě si věří, že mají náhradu za ty hráče, proto je pustili, když přijde dobrá nabídka, taky Real Madrid je schopný pro hráče.
Rychu, hodně dlouho se už spekuluje o tom, že Real má poličeno na super talentovaného ofenzivního hráče Mbappého z Monaka a zároveň si to včera dávalo do souvislosti, když Mourinho oznámil na tiskové konferenci, že pokud dnes nenastoupí Gareth Bale, tak by to byl signál, že by třeba nechtěl zůstat v Realu Madrid a že on pak bude usilovat o Garetha Balea jako první v řadě. Co si o tomhle problému myslíš? No tak zase jsou to jenom hry před zápasem od Mourinha, co se týče toho Bejla. Co se týče Mbappého, tak samozřejmě viděli jsme v loňské sezóně, že je to obrovský talent a nedlouho asi bude trvat a objeví se v nějakém velkoklubu. A jestli to bude Real nebo Barcelona, o které se taky poslední dny píše vzhledem k tomu, že prodala za astronomickou částku Neymara, tak to se teprve uvidí, ale určitě tenhle hráč je do budoucna hodně zajímavý a samozřejmě má všechno, co v dnešní době útočník potřebuje mít. Já bych ty peníze za toho Neymara vzal, dal bych je Monaku. Bych jim dal těch 200 mega, abych jim to poslal a vzal by si to Mbappého. Být dva místě Barcelony. No tak dneska to píšou, že no. Jsou ochotní to udělat. Aby to tak udělal, protože on je taky tak dobrý. A je mu navíc jenom mezi těmi hráči, které má prý Barcelona vyhlédnutý jméno Mbappé zatím na figure. Je tam Dembele a... Ne, to by měli. Asi tam něco dělají blbě. Lukáš, Real Madrid by měl v téhle sezóně nastupovat se dvěma variantami základní sestavy pro ty důležité zápasy. Ty varianty by se neměly vlastně lišit příliš od té loňské sezony nebo téměř v ničem, pokud tam nedojde náhodou k nějaké výrazné změně ve stylu příchodu Mbappého, tak si vezme slovo a požádáme režii o grafické znázornění těch sestav a teprve poprosím o komentář. Tak Real vlastně bude v téhle, stejně jako v minulý sezóně, nastupovat se dvěmi rozestaveními. S nimiž první je 4-3-3, což je ta nejčastější varianta, pokud je Gareth Bale zdravý, což není úplně vždycky, on má s tím zdravým problémy, takže Zidane potřeboval vymyslet ještě jednu variantu, protože Bale nedokáže nahradit jedním hráčem, zkrátka, ať už je to Lucas nebo Asensio, tak individuálně nedokážu nahradit Bale, takže potřeboval trochu jiný rozestavení, a to je diamantový rozestavení 4-4-2. Jestli tam může teďka... Poprosíme o druhou variantu. Tady vlastně vidíte druhou variantu rozestavení Realu s tím, že ona se příliš neliší od té první. Pořád máte uprostřed hřiště trojici Kroos, Casemiro, Modrič. Akorát můžete vidět, že na křídle už není Bale, na křídle už není ani Ronaldo, ale Isco se stáhl doprostřed hřiště a Ronaldo vytvořil s Benzemou dvoučlenný útok, což je z mýho pohledu asi lepší varianta. Real takhle vlastně vyhrál i Ligu mistrů, semifinále i finále hrál s tímhle rozestavením. Isco byl fantastický a na rozdíl třeba od Chamese je dobrý směrem dozadu, což je třeba podle mě důvod, proč Chames z Realu odešel a Isco zůstal, protože Isco dokáže být výborný nejenom s míčem na noze, ale zároveň i bez míče dokáže i bránit. Takže a při napadání je hodně důležitý. A ještě jedna důležitá věc, co se týče krajních obránců, tak je to vynikající rozestavení jak pro Marcela, tak pro Carvajala, který jsou hodně ofenzivní. A případné alternace, když tihleti klíčoví hráči z nejrůznějších důvodů hrát nemohou? Tak mají na lavičce Neymar, mají na lavičce Asensia, Lukase, do zálohy mají Kovačiče, který je podle mě vynikající. Teďka koupili Tea na levýho beka, pokud by nemohl hrát Marcelo, takže těch variant je tam podle mě dost a já bych upozornil na Nacha, který není nějak známý nebo obecnou veřejností není tolik známý, ale dokáže zahrát vlevo, uprostřed i na pravém beku a všude hodně solidně. Takže to mají zdvojené a nemají v tomhle směru obavy, proto nepřivedli žádnou výraznou posilu. To změny v kádru Manchester United před touto sezónou jsou o poznání výraznější. Chvíle Wayna Rooneyho v Manchester United budou pravděpodobně sečtené. On byl prodaný do Evertonu, v tomhletom je fotbal drsný a na žádné zásluhy ani jméno se nehledí. Tak bylo to zřejmé už během té jarní sezóny, kdy Wayne Rooney nedostával tolik příležitostí, jak by asi chtěl. Nemá ještě takový věk, aby tolik paběrkoval a proto se rozhodl odejít do Evertonu. Myslím si, že Manchester mu umožnil odejít bezplatně. Nevím teď přesně, jestli byl prodán. A za těch 13 let a za těch více jak 250 gólů si to zasloužil. A,
Uvidíme, jak mu toho bude pálit ve vrtonu, ale ta náhrada, která za něj přišla, je té bombardiák a on ty góly bude dávat Lukaku i v Manchesteru. Bude to paradox, až dá vítězný gól Manchester United Premier League. To se může stát a většinou si tyhle příběhy pak naplní. No. Vládě, co ty říkáš v příběhu Zlatana Ibrahimoviče, který si přetrhl přední skřížený váz, klub oznámil, že s ním nepočítá, pak už jsme viděli v příspěvku, že to trošku zjemňoval Jose Mourinho a říkal, že si dokáže představit jeho návrat. Věříš v něj? Tak zřejmě Ibrahimovič věří, že se vrátí a zřejmě asi to dal najevo i Mourinhovi, který tím pádem si prostě počkají, mají výhodu, nebo bohužel Ibrahimovič končila mu smlouva v ten nejnevhodnější moment si udělal koleno na konci smlouvy a bylo jasný, že asi Manchester mu nebude chtít vyplácet 180 nebo 200 tisíc liber týdně a čekat půl roku, než se uzdraví, takže si musím říct, že dává to smysl, že když se uzdraví Ibrahimovič, tak šanci v Manchesteru mu rádi dají, když budou vidět, že zpátky v top formě, ale je mu 35, takže jsem na to zvědavý. No, můžete si přát, co chcete, ale to zdraví máte jenom jedno, tak jsem zvědavý, jestli se vrátí na tu samou úroveň, protože myslím, že to je první vážnější zranění. A teď, co jsem viděl videa, jak na sobě pracuje během toho zranění, jak pracuje v bazénu, tak já si myslím, že se vrátí v hodně dobrý formě. A že... Bazénku trénoval. No, ale tak tam se dá trénovat jinak, Láďo, než ty si zvyklý trénovat bazénu. on byl silný, jako myslím mentálně Ibrahimovič, takže určitě proto udělal maximum, že se bude chtít vrátit. Lukáši, Mourinho hodně toužil po Nemanju Matičovi. Proč z tvého pohledu chtěl právě tohle hráče, když má v kádru už Herreru, Carricka nebo Fellainiho na podobný post? On má sice v kádru Carricka, který tenhle post dokáže zahrát, ale nějaký Matič jeho hráč, který ho on prakticky vytvořil, ale hlavně on ho potřeboval. On ho nutně potřeboval do zálohy, protože on má sice v základu Pogbu s Herrerou, ale potřebuje ještě jednoho klasicky defenzivního záložníka, který ho v týmu nemá. Hraje ho Carrick, který ho dokáže zahrát po té fotbalovější stránce, ale není tak dobrý při bránění a Fellaini... A už má taky roky. Taky a přesně tak, už není nejmladší. Ale Fellaini například nemůže hrát v té defenzivní záloze, protože není tak pozičně dobrý jako Matič, který je úplně dokonalý do tohohle systému, který on chce hrát. Je jasné, že pokud má někdo obstarávat v inovovaném modelu Manchester United góly, tak je to muž jménem Romelu Lukaku. Za vším hledej nikoli ženu, ale Pogbu. Přestože Romeo Lukaku patří kontroverznímu agentovi Minu Raiolovi, tím, kdo dohodl stěhování druhého nejlepšího střelce Premier League do Manchesteru, byl Paul Pogba. Přátelství obou se táhne už nějakých 8 let a pojí je nejen stejný agent a výška 191 cm, ale také společné zájmy, třeba basketbal nebo tradiční dovolené, na které spolu pravidelně létají. A tak, když začal Manchester schánět útočníka, vložil se do toho Pogba a pomohl oběma stranám k dohodě. Když se pak na společné dovolené v Las Vegas od Lukaka u bazénu dozvěděl, že je transfer uzavřen a další den se potkají na tréninku, tancoval nadšením. Yes, sir! A co se rozhodně nedoporučuje, je s těmito dvěma se o něco sázet. Takhle si domluvili strategii na televizní reportérku. One, two, three. No, aby jim to vydrželo co nejdéle, chlapcům. Vláďo, jak tobě se líbí herní styl a útočník jménem Romelu Lukaku, takový golový tank jako byl Didier Drogba? Jo, ano, mě se moc líbí. Je to styl, který je hodně nepříjemný pro každého obránce a dává góly, dává jich hodně. A nevím jediný důvod, proč by je neměl dávat i v Manchesteru, kde bude mít ještě lepší spoluhráče než měl v Evertonu. Takže já si myslím, že to bude patřit k nejlepším střelcům Premier League letos. Rychu, Vládě už to nakousl. Jaké to je pro stopera obránce bránit takového borce? Když se na něj podíváme v těch zápasech, který hrál, on je silný, on je rychlej. Má fantastickou levou nohu, dokáže dát gola hlavou, je náběhovej, prostě tam já tam nevidím slabinu toho útočníka, když kolem sebe bude mít ještě kvalitnější spoluhráče, než které vedle sebe měl v Evertonu, tím nechci samozřejmě snižovat schopnosti hráčů Evertonu, ale prostě Manchester, ty hráči kvalitou jsou asi někde jinde, tak podle mě ještě poroste.
Lukáši, Lukaku bude určitě figurovat ve všech důležitých variantách pro Mourinha v základní sestavě, tak je pojď objasnit divákům, protože tam přichází revoluční novinka v podání Mourinha, že poprvé zkouší hrát se třemi beky, se třemi stopery. Přesně tak, je to jedna varianta, ale nejdřív se podíváme na rozestavení 4-3-3, což byl vlastně i důvod, proč přišel Matič, který je do tohohle rozestavení úplně dokonalej, dokáže pokrýt prostor za Herrerou s Pogbou. Jednak uvolní víc prostoru pro Pogbu, který je lepší směrem dozadu a zároveň důležitý i pro Herreru, který je vynikající při napadání a nebude muset hrát tak hluboko. A můžeme ještě na to druhé rozestavení. To je právě s těmi třemi stopery nebo se třemi beky, což je, tak to je novinka u Mourinha. Hraje to vlastně poprvé, nikdy jindy to předtím nehrál. A možná se inspiroval Kontem, viděl, že jemu to funguje a myslím si, že tohle je taky možná varianta, ale nehraje v ní Herrera, který je pro mě hodně klíčový hráč, taky si myslím, že spíš budou používat rozestavení 4-3-3, ale už v přípravě zkoušel dvakrát rozestavení se třemi obránci, takže je to určitě jedna z variant, která například pro Lingarda, který dneska bude hrát na křídle, sedí mu víc podle mě tenhle wingback v tříčlenné obraně. Bude určitě zajímavé sledovat, kolikrát v sezóně José Mourinho použije tu sestavu se třemi beky. Pánové, já se teď ještě rychle zeptám na dnešní zápas. V základní sestavě Reálu není Cristiano Ronaldo, protože on se k týmu připojil až o víkendu. Čekáte, že půjde do průběhu zápasu v nějaké fázi, Erichu? Tak asi bude důležité, jak se ten zápas bude vyvíjet a samozřejmě, že Zinedine Zidane nechce riskovat nějaké zranění Ronalda, ale on je natolik zkušený, že asi by do takového zápasu nešel nepřipraven. Takže v dnešní době už ti hráči se dokáží připravit sami, aniž by absolvovali nějakou část přípravy s tím týmem. Vláďo, je to vlastně první soutěžní zápas pro oba týmy v téhle sezóně. Čekáš nějaký bezstarostnější otevřený fotbal, nebo přece jenom je to trofej, kterou třeba José Mourinho zatím nikdy nevyhrál, takže do toho půjdou oba týmy na 100%. Já když se podívám na ty sestavy, tak 100% oba týmy na to, do toho půjdu na, ze vším všudy. Je to, každý chtějí vyhrát oba dva, je to pěkná trofej, prostě je to další, je to pohár, o který se hraje a na začátek sezóny je to příjemný vyhrát nějaký pohár. Lukáši, dnes to Manchester United ještě nebude se třemi obránci, protože na to ještě nenazrál čas. Přesně tak, přesně tak. A i tahle varianta se čtyřma je podle mě lepší, ale je dobrý mít připravený ještě jednou a třeba tím překvapit někdy soupeře. Tak pojďme společně s kolegy komentátory Jaromírem Bosákem a Pavlem Karochem na samotný zápas do Skopje. Ještě než se budeme věnovat rozboru prvního poločasu probíhajícího utkání o superpohár UEFA, tak si pojďme prohlédnout vítěze z posledních 7-8 let a z toho je jasně patrné, že se superpohár stává výlučně španělskou záležitostí. Od roku 2009 pouze Bayern Mnichov v roce 2013, když se hrálo tady u nás v Praze v Edenu, dokázal prolomit jinak tu neuvěřitelnou španělskou hegemonii. A pánové, zatím to vypadá, soudě podle prvního poločasu, že i letos má Real našlápnuto k té trofeji výraznějším způsobem než Manchester United, Erichu. Tak zatím ano, naprosto zaslouženě vede, vypracoval si daleko víc brankových příležitostí a zejména Casemiro se nejenom prosazuje ve prostřed hřiště, ale i v 16 soupeře a byl za to odměněný tím gólem, i když sporným. Co říká prvnímu poločasu Vladimír Šmicer? No tak Real Madrid potvrdil takovou tu svoji fotbalovost a přehrával Manchester v tom prvním poločase a mě až překvapila trošičku ta pasivita toho Manchesteru, nebo v podstatě v určitých situacích, jako by ty hráči jenom stáli na vápně a vyčkávali, co s nima Real provede. Takže tam jsem čekal trošičku odvážnější výkon od Manchesteru, ale myslím, že se to třeba ve druhém poločase změní. Lukáši, my jsme říkali, že Manchester zkoušel v přípravě rozestavení se třemi obránci a mysleli jsme si, že to Mourinho nebude chtít praktikovat v dnešním zápase, ale on od první minuty nechává vzadu tři beky, které doplňují, když Manchester United brání také Valencia a Lingard, takže brání v pěti, ale zatím to zas úplně 100% nefunguje. Zatím ne, on tohle rozestavení zkoušel proti Sampdorii, ale zatím je to moc pasivní a hlavně Darmian není stoper a Smalling má problém s míčem na noze. On je klasický anglický obránce, který umí bránit, ale má problémy s rozehrávkou. Takže vidíme spoustu odkopů od hráčů United, což neprospívá ani záloze, ani Lukakovi.
Hned na začátku utkání tam propadl balón Erichu Kegeretu Bailovi a přitom tam měl Manchester United absolutní převahu bránících hráčů. Co se tam z tvého pohledu bývalého letitého stopera se běhlo? Bylo vidět, že Matic hlídal Baila. Byla to dohrávaná standardní situace a Pogba už se nesoustředil tolik na ten balón, který tam letěl. A já osobně si myslím, že tam měl jít golman a ten balón si sebrat. Jenom k Pogbovi ještě zatím pro mě velký rozčarování, pasivní, stejně jako celá hra Manchesteru a sám jsem zvědav, jestli do druhé půle vůbec Mourinho vyšle. Vláďo, ty jsi chválil, nebo jsme chválili obecně Casemira, ty jsi tady dokonce říkal, že jsi ho snad v životě neviděl takhle hrát. On na sebe upozornil výrazněji, když trefil hlavou břevno a zase tam v té fázi selhalo bránění Manchesteru United. Tam selhalo, tak potom někdy, když se stane, že se ten hráč dobře rozeběhne v tom vápně, jak se těžko brání. Já myslím, Damian ho bránil, snažil se ho bránit, jak jen mohl, ale stejně si ten Casemiro ten míč našel a dal břevno, ale on byl dominantní těch prvních 25 minut do té pauzy, než která trošičku tomu Manchesteru pomohla. Myslím si, že tam se trošku ty hráči uklidnili a začali zpřesnili trošičku hru a začali víc si věřit nebo víc hrát na balonu, ale do té doby byla otázka času, než dá Real ten gol. Lukáši, tam, když se dostal do obrané pozice Manchester, tak bylo krásně vidět, že jsou jak v léně střížení těch pět hráčů, ale na to nejlépe funguje balon za obranu a to předvedl Real, když tam Carvajal našel Casemira, ale samozřejmě ten gól neměl platit kvůli offsideu. Tvůj komentář k téhle situaci? Tak byl ten gól z mírného offsideu, ale stejně tak, i když byl z offsideu, tak bych vyzdvihnul náběh Casemira, který si počkal na tu přihrávku Carvajala. Podle mě skvělý náběh na to, že je to defenzivní záložník, tak dokáže dávat i ty důležitý góly. Takže nemůžu říct, že mě tím úplně překvapil, protože už v minulý sezóně Ligy mistrů dával důležitý góly, ale ten náběh je určitě jako útočníka. Ten náběh je dobrý, ale tady vidíme tu pasivitu hráčů Manchesteru, který nevytvoří vůbec žádný tlak na Carvajala, on si může dát ten balon. Když budu mít ten čas já nebo i ty Lukáši nebo Láďa asi ne, ale tak tu přihrávku dáš taky, jo, ale tam prostě tady to byla pasáž 4-5 minut, kdy opravdu to zavánělo golem. Vládě, hovořili jsme o Lukakovi jako o nové ofenzivní hvězdě a hlavnímu střelci Manchester United. On tam jednou sebral spoluhráčovi míč a pak se dostal přes bránícího Rámose k hlavice, ale jinak zatím trpí tím, jak hraje Manchester, podle mě. Směrem dopředu Manchester je hodně špatný, proto i Lukaku tím trpí. Samozřejmě je hraje na hrotu sám a to se těžko může prosadit. To prostě sám se nedá prosadit proti takovýhle takovým kvalitním týmu jako Real Madrid. Musí se zlepšit. Měli tam nějaký breaky, začátku měli nějaké šance, ale Pogba tam jednou zazděl přečíslení, myslím 3-1 nebo 3-2. A myslím, že hrozně trpí Manchester tím, že Pogba hraje zatím pod své možnosti. Lukáši, Manchester dnes nemůže z nejrůznějších důvodů použít pět hráčů, kteří by aspirovali jinak zřejmě na základní sestavu. Čekáš nějaké personální změny po té, co Manchester předvedl v prvním poločase, nebo nemá Mourinho kam sáhnout? Určitě o poločas, nebo minimálně si myslím, že nebude o poločas střídat, ale pokud výsledek zůstane tak, jak je a Real bude vyhrávat, tak očekávám na závěr zápasu Fellainiho, což je jedna z variant, která Mourinhovi funguje, on ji používá rád. A na konci zápasu je podle mě Fellaini ideální možnost, kdy... Přestože to není útočník, ale komplexní záložník, řekněme. Přesně tak. On má taky podle mě jako Smalling má problémy s míčem na noze. Paradoxně je to záložník, ale je mnohem lepší v tom vápně. Takže pokud budou potom posílat na závěr zápasu dlouhý míče, tak Fellaini bude klíčový. Společně s Lukakem je tam Pogba, takže spoustu velkých hráčů. Dobře, pojďme se společně přesunout zase postupně do Makedonie a těšme se na atraktivní druhý poločas, vyrovnanější než byl. Nakonec se raduje Real Madrid, protože zvítězil 2-1. Pánové, první kolečko vašeho hodnocení zápasu, který před chviličkou skončil. Erichu, začínáš. Zasloužené vítězství Real Madrid, byli živější, chtěli víc vyhrát. Manchester byl hodně pasivní a proto si v tom dnešním zápase nezasloužil. Je to tak, Real Madrid zaslouženě vyhrál, byli prostě lepším týmem a bylo dobře, že Manchester se vrátil do zápasu, že dali gol, že to bylo zajímavé až do konce pro nás jako pro diváky, ale hrál zaslouženě. Lukáš Práža? Taky souhlasím, určitě Real byl lepší, i když se Manchester dokázal skoro vrátit v druhé polovině do zápasu díky Fellainimu, který sice nedal gol, ale byl tam hodně vidět.
A kdyby dal Rashford gola, tak to může vypadat úplně jinak. Reálu patřila pětiminutovka druhého poločasu, kdy to byl Marcelo a ještě před ním někdo, kdo se dostával do šance a v té chvíli sice Manchester United Erichu trošku změnil postavení tím, že se dostal do hry Rashford, ale na obrazu hry v těch úvodních minutách se nic výrazného nezměnilo. Tady to zkoušel nejdřív Kroos nádherně. Tak, nezměnilo, protože hráči Manchesteru pokračovali v té své pasivitě a nedostupovali hráče před tou pěticí defenzivních hráčů. Ta trojice byla strašně pasivní, nevystupovali a nechávali ty prostory pro hráče Realu, kteří to dokázali využít. A tady bych zase řekl, byla jenom otázka času, kdy přesto Lukáši mohl Manchester United brzy pak snížit po té, co se poprvé dostal do vyložené golové šance Lukaku a pak ještě dohrával Pogba tu dvojšanci a to byl jeden z klíčových momentů druhého poločasu. V té šanci vlastně už Pogba mohl hlavou dávat góla a pak už Lukaku jednoznačně tohle měl proměnit. Naštěstí to teda zachránil u druhého gólu, ale jak říkám, tahle šance Lukaka, potom šance Rashforda. A tohle jsou tyhle důležitý momenty, rozhodují potom ty velký zápasy. Tady bych ocenil Pogba, jak si odcouval, to byl vlastně asi jediný světlý okamžik v tom zápase, kdy se zaskvěl. A jinak já jsem ho neviděl v žádný ofenzivní akci, kterou by spustil jeho práce pro tým nulová, takže... Je pravda, že vy jste v průběhu, to musím potvrdit, sledování zápasu ho měli dost často na paškálu, Pogbu. Vládě. Tak Manchester za něj dal 100 milionů euro, tak takovýho hráče chcete vidět nějakou rozdílovou věc a za 90 minut Pogba neudělal jedinou rozdílovou věc. To, že si tady naběhne na jeden center, to je sice hezký, ale já jsem myslel, že Pogba přinese do hry Manchesteru úplně něco jiného, že v záloze si na sebe veme balón, bude umět uvolnit spoluhráče, bude umět vymyslet nějakou akci, ale zatím u něj všechno spíš končí, než aby v něj začínal, takže zatím je pro mě, už loni pro mě byl zklamání v Premier League a zatím je pro mě obrovský zklamání Pogba za to, co předvádí Manchester United. Po zápase mohlo být, kdyby byl býval Gareth Bale netrefil břevno Erichu? Přesně tak, ta situace tam zase vznikla pasivitou toho bránícího bloku a tam teď si narážel Casemiro, zůstal v pohybu, pokračoval dál a předložil balón Baleovi, který to měl na svoji slabší pravou a to zakončení volil dobře a bylo to jenom o štěstí, že štěstí pro v danou chvíli pro Manchester, že trefil břevno, neštěstí pro Real. Lukáši, Manchester se přeci jenom dočkal, protože na vás špatně reagoval nebo nevyrazil úplně šťastně střelu, kterou na ně vypustil Matic a Lukaku pak měl poměrně snadnou roli a dočkal se svého prvního soutěžního gólu v dresu Manchester United. Určitě na vás to mohl řešit líp, že by to mohl vyrazit víc do strany. Často je kritizovaný fanouškama Realu. Já si myslím, že na konci sezóny Real v zemi několikrát podržel, takže určitě má svou kvalitu. Ale v tomhle souhlasím, že to byla jeho chyba a kdyby to vyrazilo do strany, tak Lukaku se do této šance vůbec nedostane. No, je to nepříjemný, pozor, to je střela z 18 metrů, nevěděl, jde to přes dva hráče a ten balon zaplaval, padá k zemi, těžký zákrok pro mankáře, no. Těžký zákrok. Lukáši, my ještě dlužíme divákům a fanouškům rozbor některých závěrečných zajímavých akcí. V té podstatné pro Manchester United se ocitl Rashford, neproměnil, očekává, že když Manchester nebude hrát proti tak silným protivníkům, jako je Real Madrid, že Rashford bude velmi často v základní sestavě? Uvidíme, jestli velmi často. On bude pravděpodobně bojovat s Martialem o post levýho křídla v základu a případně on to s ním může vlastně zkusit i vedle Lukaka. Takže tam jsou varianty, on může nastupovat na křídle i v útoku a určitě bude nastupovat často. Minulý rok nastupoval, byl myslím nejvyužívanější hráč z celého kádru. Proto se ptám, že patří mezi oblíbence Joseho Mourinha, asi bude v tomhle trendu pokračovat. Určitě bude pokračovat. Lukaku bude číslo jedna v útoku, to je jednoznačný, ale Rashford bude nastupovat buď na levém křídle, anebo ve variantě s Lukakem ve dvoučleném útoku. Vláďo, Erichu, vy jste tady obdivovali Fellainiho po té, co utrpěl vlastně tržnou ránu po srážce s Ramosem. To vypadalo, že bude střídaný, že tam dojde na nějaké šití a on se nechal ošetřit a ten zápas nejenom, že statečně dohrál, ale měl téměř na hlavě vyrovnávací gól? Zapojil se statečně, nevím, jak to má velký to zranění, ale
ale krve tam bylo, vypadalo to dost, takže je dobře, že prostě dohrál to utkání a mohl rozhodnout. Je pravda, že prostě ke konci Manchester se dostal do tří vyložených šancí a možná ty šance měl i větší, než měl možná Real, ale jestli Real měl mimo těch gólů nějakou obrovskou šanci. Jako ještě jednu nabídneme, to si schováváme na závěr. Asensio měl jednu velkou šanci, ale jinak prostě ten Rashford ten gól mohl dát, to mohl zakončit daleko líp. Ty jsi to nakousl, Erichu, tak tě poprosím o komentář té akce, ve které sehrál velmi důležitou roli Lucas Vázquez, který tam předvedl neuvěřitelné věci a pak Asensio z mého pohledu selhal v té koncovce. Tady to je prostě nádhera, jak si dovolí Lucas Vázquez 1-2 a znova zpětná přihrávka pod sebe do toho nebezpečného prostoru a stejně jako v první půli i obrovská šance a tady zase Láďa se tady směje tomu Darmianovi, on ten zápas se mu vůbec nepovedl, tady to zase uklidil do rohu, takže prostě ten dneska obrana Manchesteru neměla svůj den a já teda musím, Láďa sice říkal, že Manchester měl šance, ale Real vyhrál naprosto zaslouženě. Utkání už jsme zhodnotili, teď vás poprosím každé o závěrečné slovo, abyste řekli, co čekáte v této sezóně od Realu i od Manchesteru, jak na domácí scéně, tak na evropské. Láďo, začínáš. A když jsem to viděl, tak Real rozhodně bude patřit, bude hrát ve španělskou titul a má velkou šanci, že získá třeba španělský titul, bude hrát v Champions League zase až do posledních kol. Tam si myslím, že se nic nezmění, ten kádr mají výborný. A Manchester skončil šestý v loňské sezóně, ale anglická liga je strašně vyrovnaná a bude to mít těžké, aby se zlepšili. I přesto, že udělali nákupy, že utratili 160 milionů euro, Mourinho není až tak spokojený, že by potřeboval nějakého hráče, je to asi málo. Ale budou to mít těžký. Manchester City posílil, Liverpool vypadá výborně, viděl jsem je v přípravě. Chelsea, myslím, že prostě Arsenal bude chtít jít. Arsenal, já si myslím, že Manchester bude mít problémy se dostat do top první čtyřky v Anglii, zaručující místo v Champions League. Tam je obrovský boj o to a jestli se nezlepší, když dneska hráli proti asi nejlepšímu mužstvu momentálně na světě, tak ono to je taky jiný pohled, jo, se na to díváme jinak, ale budou to mít těžký. Anglická liga je hrozně těžká a netipuji na to, že by třeba hráli o titul. Já to rozšířím před tebou, Erichu, o to, jestli si myslíš, že bude hrát v téhle sezóně třeba i na mezinárodní scéně. Fakt to, že Real Madrid už je hodně dlouho pohromadě. Vlastně ta základní sestava je neměná, jenom se tam mění někteří střídající hráči, kteří jsou mladí a hladoví. Jsou hladoví po úspěchu a samozřejmě viděli jsme, že i dneska ty střídající hráči to oživí, což je pro tým Zidaného hodně důležité a ten tým je pohromadě delší dobu a z toho může jenom těžit. Takže určitě ano. Lukáši, tvoje hodnocení především směrem k Manchesteru United k tomu, že dnes vlastně poprvé v soutěžním zápase oskoušel José Mourinho rozestavení se třemi obránci vzadu a s pěti hráči při bránění? Tak dneska to úplně tolik nefungovalo, nelíbil se mi výkon United, ale dlouhodobě si myslím, že tahle sezona bude určitě lepší než ta minulá, ale jak už tady bylo řečeno, Liverpool posílil skvěle, Manchester City taky fantastický, Tottenham sice tolik ne, takže Premier League bude zase hodně náročná. Trochu si odhadnout, na jaké umístění má Manchester United? Klidně můžou hrát o titul, ale klidně můžou skončit pátý. Tam Premier League je fakt, netroufnu si říct, protože všechny ty kluby, kromě Tottenhamu, které je zatím zklamání, co se týče přestupu, odešel jim Walker a nikoho nepřivedli, tak si myslím, že Manchester klidně může i vyhrát titul, ale stejně tak může skončit pátý. Všechny ty kluby v Anglii jsou, kromě Arsenalu, který nepočítám, že by hrál o titul, tak budou v první čtyřce, podle mě. Tak to dobrý, já jsem vyloučil Manchester, ty jsi vyloučil Arsenal, tak já jsem spokojený zatím, je tam Liverpool City, tak je dobrý, mám vše. Pánové, díky za to, že jste přišli dnes do studia Fotbal. Věřím, že vy diváci jste si vychutnali vlastně úvodní ostrý zápas mezinárodní sezony, který se jmenuje Super pohár UEFA. Pro dnešek je to všechno a mějte se krásně, příště zase naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.